Tak tahle otázka mě zatím netíží, protože jsem ve věkové skupině, která má ještě odklad. A až přijde tedy a zavolá ji mou věkovou skupinu, tak teprve potom se rozhodnu, ale zatím skutečně váhám. Nejsem ten, kdo by řekl ano nebo ne. Potom, až to přijde na věc, tak se rozhodnu, co je 49:51 a to udělám. Podívejte se, jsem lékař a dám především na účinnost léčby. A jestliže by byl účinný lék třeba Stararingapatam nebo z Uganda Urundi a věděl jsem, že je to dobré, tak by se očkovat nechal. Tak chvíli jsem si říkal, je to pravda, není to pravda, já mám kamarády, kteří jsou žertéři, asi se ze mě někdo nevystřelil, ale pak jsem tomu uvěřil a byl jsem rád, že se sem podívám. No, tak to vůbec nemám, z toho důvodu, že mám 4 povolání, takže on si může vybrat buď jedno nebo všechny 4, čili nevím, ale jsem jako scout vždy připraven. Kdybych se mohl zeptat, jak se mu líbilo u Černých baronů, když vojančil. Vůbec ne. Já totiž jsem celý život ochotnický herec. Hraju každý rok už od dětských let, takže tréma už mě přešla. Mám ne trému, ale mám trošku takové lehké, příjemné napětí.